Tak, tady Miša papa. Miša čura, Miša papa, Miša tata. To je klárka, že? Má takový strašně dobrý těstoviny, jo. Miša čura, Miša. Tady Anetka. Papa. Taký kuřecí rýdeček jako já, že? No. A tady to tak nějak zhruba vypadá. No a tam jsou kuřáci, no. Smradla do kuřáci. Smradla do kuřáci. Tak dobrý, no. Tak se ještě podíváme tady na jeho losu. Dobrý, že? Ještě ho neměl.